Ahoj, tady je Ráč, vás srdečně zdravím. A nehledě na to, že bude tenhle ten týden na kartovzlet, tak mi přišlo natočit Go Big, Go Home. Myslím si, že jsme měli tak akorát jeden díl, že jsem jich víc nedělal. Takže to bude druhý díl. Možná to bude vlastně první díl tohohle roku. Protože tuším, že jsem ho dělal loni. Ty jo, já vůbec nevím. No v každém případě, ať už máš plán, tady se koukám do papíru, anebo ho teprve tvoříš, karty tě nasměřují svými inspirativními podněty. Možná ti chrstnou trochu barvy na bílé plátno, aby ses už konečně rozhoupal, anebo ti plátno seberou, aby ses zjistil, že nic není samozřejmé, ani volba nic nedělat. Tak, a mám k tomu použít karty, staré poznámky, jak nahoře, tak dole, tak Anděle Hvězdného Avalonu. Tak já jako první vezmu karty, jak nahoře, tak dole. A vytáhnu jich kolik? 5? A pak, že bych třeba shrnul. Uvidím, taky asi zamíchám ty karty. První kartu tahám na otázku. Na otázku, co máš udělat? Útes. Druhá na otázku. Co k tomu říká vyšší já? Jezero? Třetí na otázku, co k tomu říká anděl strážný? Nevědomost. A co podnítí tvou tvořivost? Bůh dí. A co tě nakopne? Čtenář. Tak, a ještě si teda vytáhnu rovnou Anděle Hvězdného Avalonu. A tu nebudu v obrace, tu nechám tady takhle, nevidím ji, nekoukám na ní. A je to jako shrnující karta. Tak, co máš dělat? Proč jsem se tak zasmál na začátku? Protože karta útesu, mimochodem, je karta, která jakoby směřuje k fotografování, k módě. Asi takhle směřuje. K módě, k fotografování. K tomu, že tam je hodně takové té pozornosti, kterou jako kdyby od vás něco vyžaduje. Jo, že modelové vyžadují pozornost, fotografové dávají pozornost svým modelům, ale taky dokážou nalákat svoje zákazníky. Modeling. Že modeling, fotografování. Cokoliv, co vyžaduje hodně takové svůdné krásy, jak říká ta karta. Svůdná krása. Co máš udělat, je otázka. Ono to neříká, běž dělat modeling, běž a fotografuj, i když třeba zrovna mě to tak jako teď přišlo, mimochodem, ne, že bych mohl i fotografovat, ale co máš udělat? Buď svůdný, buď nebezpečný, nebuď teď tím, který dává pocit bezpečí, pocit jistoty, vytvoř trochu kolem sebe aury tajemství. Vytvoř kolem sebe trochu nedostupnosti. Ha? Jo? Ať už máš plán, nebo ho tvoříš. Je úplně jedno, že máš mraky pochybností. A je úplně jedno, jestli spadneš z toho útesu dolů nebo ne. Nicméně to je pod vodou mimochodem. Tam vidíme ty medůzky, které jedou podle toho útesu korálového nahoru. A zajímavý je, že co k tomu říká vyšší já, u
ukazuje kartu jezera, která mě jakoby asociuje to samé, akorát z vyššího nadhledu. Já vidím to jezero, to moře, jako kdyby na mapě. Jo? Já to tak nějak vidím, se tady rovnám kabely. Sestup ducha do hmoty. Ono vám to přijde, říká vyšší já. Strmé břehy vedou, ale také k pomyslnému útesu. Takže to nebezpečí, jako kdyby bylo trošičku i vyžadováno. Jakože dobrodružství nějaký v životě, ne? Takže máš něco udělat? Ano, udělej to. Nedělej to bezpečně. Udělej tam trošku jako napětí. Nechtěj bezpečný výsledek. Nechtěj objevovat bezpečný svět. A když se podívám, co k tomu říká anděl strážný, nevědomost, nemusíš všechno vědět dopředu, jak bude. Nemusíš mít všechno naplánovaný. Mimochodem, celá ta moje aféra tady s těma policajtama, záchrankou, hasičema, to bylo tak out of the blue, že lepší dobrodružství vlastně člověk nevymyslí. Jo? A stejně tak je to tady s tou záležitostí. Jestliže máš nějaký plán, nebo ho teprve tvoříš, tak ho tvoř, ale nechtěj všechno vědět dopředu. Co podnítí tvou tvořivost? Jak to bylo už tady v jedné kartě? Sestup ducha do hmoty přes vyšší já. Tak tady máme kartu Bůh dí. A to je síla modlitby, boží vůle, uzdravení, Bůh dí. To je prostě jako nějaká věc, kterou nemáte úplně ve svých rukou. To, co podnítí vaši tvořivost. Můžete zkoušet 10 000 věcí a nechytne vás to a říkáte si, ty jo, tady ten krásně dělá shuffle dance, to bych chtěl taky. A je, ten nádherně maluje, to bych uměla mět taky. A pak jdete si vyzkoušet shuffle dance a zjistíte, že vás to vůbec nebaví. Jdete si vyzkoušet fotografovat a zjistíte, že vás to vůbec nebaví. Proč? Protože vaši tvořivost podnítí něco božského. Ne vy sami. Vy to nerozhodnete. To je taky součástí toho dobrodružství. Že to bude vlastně překvapení, co vás jako baví. A když se podívám, co vás nakopne, tak vám sem jde karta čtenáře. Možná nějaká kniha vám přijde do ruky. Nějaký čtenářský zážitek vás možná nakopne. Jako mě před lety, že ho nakopnul Andrej Asimanskou, mým by your name, a dodělal jsem svoji poslední noc v New Yorku. No, možná, že vám přijde zase nějaká knížka do ruky, která vás k něčemu nakopne. Tak, a shrnutí. Jak Sabajel? Moudrost tichého vědění, takže to není o nějakém, že musím říkat, co mě bude bavit, naplňovat, že musím povídat o svých plánech. Nemusím říkat o nich nic. Nevím, co bude, nevím. Nicméně, jak Sabajel říká, že určitou částí máte dělat věci tak nějak jako jednoduše. Jakože nemáte nic vymýšlet složitýho. Ujasni si, co skutečně chceš, říká. A uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. No tak třeba z pohledu mojí maminky je úplně naprosto šílený, že jsem jenom doma a spím a ležím a uzdravuju se. Teď ona by udělala to, 10 000 kroků. Nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. A když to teď projdu ty karty. Tak mně přijde, že jako je to v pořádku, že je to jako v souladu s tím, že tam není energie jako běž, udělej. Ne, naopak, počkej si, co přijde, nechej působit tu božskou inspiraci, jo? Tak, takže máme v tom jasnějíc. já jo. Tak, počkejte si, co vám přijde. Třeba se vám bude zdát nějaký šíleně dobrodružný sen a vy zjistíte, že třeba chcete hrát na příčnou klétnu. Pápa.